pánové, čeká nás repríza kruhového objezdu skladby z roku 98, to znamená z začátku naší tvorby. Je mírně zkrácená, což je ku prospěchu věci, takže je to kondenzovanější. A po kruhovém objezdu přijde pásmo poezie Zdeňka Barborky, našeho inspirátora z posledních let, kde zároveň chceme vzdát pod Franci Kafkovi a potom bude přestávka. Všechno přirozeně začíná svítáním. A tak tedy i nad kruhovým objezdem, kdo si předběhl po tenkém ledu oblohy, zapraskalo to a začalo svítat. První ojedinělé automobily, připomínající spíše špinavě šedé hroudy vržené do sítě města, kruhový objezd ještě nezachytí. Vychýlí pouze obloukovitě jejich dráhu a odmrští je jako opačně orientovaný magnet. Rozlévající se řeka raního světla postupně křísí těkavou hmyzí barevnost stále početnějších vozidel a hle, kruhový objezd se probouzí. Jeho polarita se mění a přitažlivá síla z jeho středu nutí prázdné automobily pomalu, bez ustání kroužit po oběžné dráze objezdu, tančit permanentní kolový tanec nejasného rituálního významu. Jen zcela opotřebovaná či benzínu prostá vozidla smějí opustit kruh a posléze spočinout na vrakovišti. Toto odpuzující divadlo moci a podrobení končívá obvykle až se setměním. Z výšky, ze které provádíme výzkum, je tedy všechno zřejmé. Automobilové osídlení měst uctívá jediného boha. Boha kruhového objezdu. Thank you.
Krajina v závěji, oči v pleťové masce. Putuješ pohledem po vyhčičné desce a nenacházíš bod, jenom bezejmený bílý čas. Čas sněhu, čas písku všechno zarovnává. Hlava se mi mění v zaplivanou čekárnu. Hejna much se odrážejí od stěn. Zadrž alespoň na chvíli příboj slov a zhasni světla. Uvolni místo k sezení, pust mě z kruhu. Hlava se mi mění v zaplivanou čekárnu. Hejna much se odrážejí od stěn. Zadrž alespoň na chvíli příboj slov a zhasni světla. Uvolni místo k sezení, pust mě z kruhu. Hlava se mi mění v zaplivanou čekárnu. Hejna much se odrážejí od stěn. Zadrž alespoň na chvíli příboj slov a zhasni světla. Uvolni místo k sezení, pust mě z kruhu. Hlava se mi mění v zaplivanou čekárnu. Hejna much se odrážejí od stěn. Zadrž alespoň na chvíli příboj slov a zhasni světla. Uvolni místo k sezení, pust mě z kruhu.
otevřeme okna a sestoupíme po schodech zahradou až k fialovým květům. V dálce bude doznívat hřmění bouřky a milování. Kdo by měl sílu zmapovat naši cestu od regálu zaprášených knih přes galerie osvětlené jen odlesky pouličních lamp, lesem zarostlé sály divadel až ke kamennému schodišti. Jen s největší opatrností vstoupíme na první stupně, pomáhají si přitom francouzskými holemi a růženci. Pak ale zapraská tenký led oblohy a svítání nás přistihne na úplném začátku, v hluboké pomíjivosti naší slepé cesty. A Bůh kruhového objezdu již roztáčí svou ruletu.